Sparta jsem dostal, no. Ty jsi vyhrál race nějaký? Jo, aha, ty už jsi na konci? Jo, no. Do háje. Ne! Co? Mi to začalo zpívat Happy Day a najednou to vybouchnulo. Čus, já jsem Švinika. Dneska tady bude další videjko z Lucky Bloků společně se Simonem. Zdravím. Nějaký divný pozdrav. Dobře, nicméně lidi, dneska to bude takový, nechci říkat, že vtipný, možná cringe, nevím, protože dneska tady máme mímovské Lucky Bloky. Prostě nevím, co z toho padne dneska, protože mímů máme spoustu, doufám, že tam budou Knuckles. Víš, jaký jsou Knuckles? Taky ty malinkatý červený potvůrky, prostě ty jsou peckový. Doufám, že tam budou, pokud ne, tak budu hodně zklamaný. Ale konkrétně, mohli bychom se zároveň kouknout na začátek, anebo koukneme se až na konec, co by tam teoreticky ještě mohlo být. Pravda. To by bylo lepší. Aspoň game mode, tak super. Ano, přesně tak. No, nicméně, jsem celkem fakt zvědavý, co tam bude. Napište do komentářů, co byste chtěli jako mím, aby jako tam bylo, protože mi by fakt zajímalo, co byste třeba chtěli. Já mám fakt nejradši asi ty Knuckles. Simon, co se zase stejí pro verboha. A nebo takovou, takovou tu kočku, takovou tu bílou kočku, jak takhle pacá. Víš, co mám na mysli? Tak to. No, podobnou, jako je teď komentárně Simon. To je taková ta kočka, ty krásu. A jo, takhle bouchá, takhle bouchá. Jehož má. Já jen ukazuju tu kočku, víš? A víš, co je nejhorší? Pod sebou máš další. Nemám. Jak se tam chci dostat? Co se tam dostaneš, kámo? No, dostanem. Užívej si to tam, nicméně, já tady nahodím teď komentárně spawn point. A hodíme si samozřejmě game, rule, keep inventory, true, protože přece jenom nechceme, aby jsme přicházeli o nějaký ty věci. No a pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když bude potřeba například, já nevím, klasicky 1000 likeů, bylo by to vážně super. A koukněte se k Simonovi na Instagram, tohle popisku máte jeho Instagram, tak si budejte rychle follow, protože hej, prostě chce tam follower, hej. Tak. No, takže tak. Tomáš na followy, to jo. Přesně tak, dobré. Tak jo, jdem se do toho dát, 3, 2, 1, jdeme to. Co to bylo za zvuk? Slyšíš to, Simon, ne? Ne? Já to slyším. Já jsem počítal. No, pověď si, jak on se jmenuje. Hali, co jsem slyšel. Nie. And his name is John Cena! Já jsem počítal taky ten směch z Trollfaceu. Takže evidentně každý, když něco dostane... To je sen, to. Co to je? Mě to byla pesnička s Trumpem. Kámo, ej, takže takovýhle soundy u tohohle jsou, tak to je pecka. Okej. Okay. Kámo, jak je to obří? Já to What? Nevidím. Kámo, co to je? Já to nevidím ani. Dobře, uděláme to jinak. Peaceful, easy, dobrý. Nice, tak jo. Okay. Oh, taky jsem teďko měl ten smích. Pozor. No, se to trošku zničilo i pod náma. No, nevadí. To porešené, máme trošku. Mám zase smích znova. Pojďme! She gotta catch them all. Kámo, cože? Tak to bylo super. Já jsem měl teďko úplně totálně nějaký. Co to tam bylo? Něco s teroristama prostě a prdej vybouchl jak... Nie, to jsem... Či myslíš, že to bylo ty? To jsem měl já taky. Právě vybouchlo právě kvůli tomu. No právě, že já jsem to mal Asha, že gotta catch them all a zrazu z toho vyšli TNTčka, tak možná, že to bylo ty. Aha, no tak to tak... jsem měl, no, já nevím. No, nevím, ale mohl bys si možná zrušit Asha. Yes, I'm sorry, I do not speak English. Mám pocit, že to není dobré. Mě by zajímalo, jak on se jmenujem tam. Cože mám vypnout? Že ty jsi Sparta. Cože mám vypnout? Explozie. No, kámo, to já teďko nevím, jak si to vypnout, to je... Já to dám. Dobré, daj to. Tak jsme nic bohužel nenašli, tak nevadí, jdeme prostě pokračovat. Jo, ono tam určitě je, ale to já jsem byl to nic. Jsi si vygrcal tady, nebo co to bylo? Takže ty jsi Sparta, hej? Super, Vendali. Já jsem... What? Co to? A! WTF? Pověz mi, jestli tam mám teraz dostat. Tam je napsáno memes? Ano. Co tam je napsáno? Je memes. Aha. Počkej, tak ale já jsem kill. Tak se tam dostanem, okej. Okay. A koho ty tam máš? Old Warrior, ale je dead. Mě by zajímalo, jako jak já se tam taky mám dostat, protože já tam mám napsaný memes a já se přesto nedokážu dostat. Tak pojď za mě, pojď se mojou. To je jako jedině no, já se tam hodím asi nějaký ten spam point, protože sorry, prostě to jinak nejde, hej.
Takže počkej, spam point, čus a jdem dál. Si děláš srandu, kámo. No a to bude copyright. Ne, dobrý, nebude to copyright. A já jsem tu mal takovou pesničku teda, já nevím, jak se to volá. Já měl turn down for what? To jsem nemal. Co to je? Toto, shake it off. Kámo. Banánová oblubená pesnička, já to zpomínám. John Cena. Co to je? Kámo, já mám takový dojem, že spíš my z toho ani nedostaneme žádný, jestli spíš, že to bude pro nás jako jen zážitek. Tak to si za mě robíš. Your girlfriend, ty máš, Simon, ty máš přítelkyni! Mě skoro bavila ta pesnička. Sorry, to má nezaujalo. No dobře, no tak nic. Já jsem teďko získal 41 diamantů a úplně jenom. Yay! Smoke weed every day. Oh. Počkej, to nebude dobré. Simone, co je to tady? Počkej, toto, čo? Tamhle za tebou. Ah! Tak to bylo to, co mi to hovorilo. Já jsem získal Don't Burn It a začal mi hrát Eminem, který začal zpívat Don't Burn It. To jsem mal a já. Co to? Kámo! Co to? What? O, Block of Diamond tam bylo super, to mi stačí. Kámo, takový... Peaceful, easy, dobrý, přesto bych se nikdy v životě nedostal. Block of Diamond si dostal? Ano, ano, sice jakože vybuchlo to tam, ale dostal. John Cena, okej. Koukej. Koukej se, se bude. Počkej. Mám tady zase ty samý. Zase tady mám to samý, co ty. Tak nic zajímavé tam v podstatě nebylo, ale dostal jsem Fortune 10. Takže rovno využijem. Nice. Yeah! Já jsem spadnul dolů, jaj. Nie, to si robíš srandu! Co je, co máš? To, co jsi mal ty předtím. Jej! Ender mi to. Sakra, peaceful, easy, dobrý, je to cajk. No, je super. Tak, jdeme dál. Ne! Ne! To jsi dostal. To ne! To si nějak srandu. Bro, to mi copyright, boha! Dobrý, tak dobře. Víš, co jsem dostal? Who let the dogs out? A teď to tady začalo zpívat prostě, ne? Co to je? Co to je? To byla, že nevím, jestli to přesně volá, ale to byla, ono to si byl já strašný mým z anime, taká ta Fallouta a iba... Ježiš, tohleto, ne. To, tady napodobně jsem dobrá, že? Pomoc, rychle. Asi tak, no, pomoc trošičku, no, takže rychle. Peaceful, easy, dobrý. Nesíhol si, ale bol si. Stihnul jsem. Tak, hele, jenom tak pro info lidi, začínám pochybovat o tom, že ten Lucky Block Race dneska doděláme, protože už máme 12 minut skoro, nebo já mám tady 12 minut, tak ten Lucky Block Race je docela dlouhý, to asi, jejda, to moc jako, že nestíháme, jako asi, co? Toto čo je za pesničku. Co to stal? Nevím, čo to bylo za pesničku, ale bylo to zajímavé. Ne, mám tu tvoji flétnu. Já nevím, jak to přesně volá, je to strašně známý, vím. Já sám nevím, ale vím, že to je Derude Sandstorm. No veď ano to, ano. What? Tak, to jsme tu už mali. Jo. Ale proč to tady najednou není? Já to zkusím týmto. Jo, aha, já už to nevidím. To nejde, viď? Tak daj toto, daj písu. No, to nejde, koukám. Nejšlo to zabít, no. Dobře, easy, tak jdem dál. Je, další diamanty. Já jsem dostal Diamond Sword. Ne. Ne! Simon! Co jsi dostal? Pomoc! Tak, zomrel si přesně tu. No, nevadí. Tak jo, tam si zomrel. Pokračujem dál. Tak. Vlastně jsem dostal... tolik... takových blbostí, děláš si ze mě legraci. Okej. Nie, ty jsi Sparta, nie? Já! Ne! No. Ne! Nie! To nechceš, boha. Co? What the fuck? A milion týčík prostě. Toto si tak staré mimi, ale to je bomba. Proč tohle to furt dostávám? Ten dirt, to já mám, neboj se, všechny výhodka. Jejda. Kámo, jdu radši nahoru. Máme taky menší problém, hodí se ti tvoje dirty teraz? No, já mám teďko, já mám těch staků, to si jak srandu ze mě, ne? A já mám, pohodě. Co tady to? Surprise! Prej surprise, no. Krása. Krásný nice. Surprise, díky. Díky lidi. Pecka. Tam jdem.
Já jdu dál rychle. Dáme si možná nahoře spawn point, protože přece jenom je já, to... Jo, já jsem si tam už hodil. Je to přece jenom docela daleko zase. Já jsem se aspoň portal na tebe. Tak tuto, pohezme. Co dej stop? Yes, I'm sorry, I do not speak English. I don't speak English. Co si tam mám? Pej, já jsem sorry, I don't speak English. Prostě je takový zvuk, jako kdyby to byl nějaký prostě... Je, že... Počkej zvuk, že... Jej. Je toto? Ne, já jsem ztratil ten krumpáč, mě dole, tak nic. Je. Uh-oh, kámo, ne, to nechceš. Tak tam daj. No, tak si dám kill, pohoda. Jaká Sparta? Já ty se zrovna asi zrušil, okej. Okay, já jsem pokos. Já jsem spadnul, tak nic. Super, já jsem dole, na dalším. Easy, okej, takže kill zase, omlouvám se, bohužel zase. Hrozný. To je strašné. Tak některé jsou... Ne! Ne! To si děláš srandu. Kámo, já jsem dostal vičku, která měla na sobě Baby Don't Hurt Me a začala mi zpívat song Baby Don't Hurt Me. Počkej, nepočujem tě, mám tu trolololololo. Ne! Další. Já to mám prostě trolololo. Vážně. Co to? To je super. Co to je? What the fuck? Ne, co tam máš? Villager, který se jmenuje Batman a úplně jenom by to dělalo. Ne. bože, zase tady mám toho Magma Cuba, kterýho nemůžete trefit, bože. To je, lidi vám řeknu, tohle to je asi nejlepší, co může být. Ne, už zase... Vendory, dostal jsem postel, která se volá, že... OK, co se stane? Pokiaľže si vykraftíš postel spoločne s kameňom. Dostaneš bedu. Počkej kámo, ale slyším ani prd, co to? Dobrý, a cože? Počkaj! I love Iron Man, někdo tady se jmenuje. Pozor! Jejda, máš jich tam celkem dost, co? Ano. Že čo sa stane, tak vyrobíš postel no. S kameňom. Jakože, chápeš, bed and rock. Takže bedrock. Ježiši Krista. No pozri, toto to máš, já si jervím. Kámo! Počkej. Zas ta hudba! Úplně jaký ten jumpstar, jak se to jmenuje, boha. To je jedno. Začal mi něco hrát prostě. Kámo, what the fuck ten slime? To je jako myslím, normální, že... v pohodě? Takže, okej, okay, má tu druhou prajci. To znám z Shouting Simulatoru. Počkej, to jsou paní jako najzajímavější lucky bloky. Kámo, teď jsem dostal náhodně dva lucky bloky a s obou jsem dostal jednu a tu samou podělanou píšťalu. To není možný. Ne, lava, tak nic. Batman. No, toho Batmana jsem měl. Ale to je dobré náhodou. To je dobré. Kámo, ne. Já jsem dostal jeden diamond, jmenuje se Only One a opět začala zpívat písnička One is only one. Surprise! Počuvaj, já jsem dostal Batmana hned za písničku. Já už je to tady zase! Co? Již nepočujem, já jsem dostal Batmana hned za to píšťalku a ono se mi to tu prekrýva. Ne, John Cena! Ježiši. To je strašné. Do hajzlu. Dobré, jdeme dál. What the fuck? Ne! Oh-oh! No, já jsem teďko umřel. Takže Vendory, počká, já to vypnu. Jo, už je to tady! Dostal jsem cobblestone, který jsem dal cobblestone a rovná se life. Dobré no, pěkně to tam máš, Petru tam rozjíždíš a já nevím, jak se mám dostat sakra tam. Zas! Už zase? Ano! Počkej! Já se tam musím dřív dostat. Počkej, tě mám, vy idioti! Já jich skoro pozabíjám, pozri, já jsem jich pozabíjal. Okej, okay, tak aspoň něco. Ne, láva, prosím, ne. Bože. Nie. Co tam máš? Co je? Už tam nic není. Já jsem vědomý, jak se tam dostaneš. Já chci tady dát spam point. Mm-hmm. NEEE!
Počúvaj, ja som zrovna som do toho skočil. Ja som tam prišiel, že idem si hodiť spawn point a presne som do toho skočil. Úplne presne. No, ja som si hodil spawn point, ničo pode mnou teďko nic není. Krása, děkuju. Tak daj si teleporáda. No, jsem tady. Počkej, ty jsi někde daleko, hej? Nie, já jsem přesně tam, kde si uchal. Jo, a takhle. OK, to už to dám. Do hajzlu, lidi řeknu vám, to jsou tak šílený laky bloky. Proč už zase, ten? Ne! Já nevím. Ne, vypadni, rychle, peaceful, easy, dobrý. No, to je tak šílený. Tuto si musím být trošku testu. Proč jsem dostal jednou a to jsem mohl věc dvakrát? Nevím, půjčený výbuchy, ano. Teleport. Dobré, tak. Dobré je to. Trošku nám to chýba u Diany. Trošku nebo moc? No, tak do polovice. Je takhle. Já si dám teprve spawn point, prosím. Nebo trošku dá si ho dám, protože kdyby náhodou zase vybuchlo, že jo, klasika. Spawn point, krása. Nie. Okej. Surprise! No. Proč? Ano, pýtám se to jisté. No. Jsme na tom presne tak isto momentálne. Počkaj, nie sme. Ja som teďko dostal vozejk a řekl... JA! Takových vozejků, dobře? Je to bolo... To je veľa vozíkov, aha. A jenom zařval to. Jeeeeej! Jejej, to som dostal tak už 100krát tuto. Ale nevadí. Ne! What is love zase. Vážne zase mám tady tohleto. Turn down for what? Yeah, dalšího Eminema zase mám. Doktor Who? Hej, doktora Who jsem už mal, těž. Ne, už to se bouchá. Au. Možná jít písmu, momentu. Už nic nemusíš. A musíš. Musím? Tak to, jakože je tu obrovský sa... ok, děkuji. Ne. Ne, ježiš. Takže, zastavím to, hej. Nevadí. No. Já furt dostávám tu píšťalku. Jo? Fake shaker. já furt dostávám Eminema, tak jako v pohodě, no. Každý máme něco. Turn down for what, třetíkrát po sebe pomaly. Jako, je to fakt šílený. Já. Ty jsi Sparta, jsem dostal, no. Ty jsi vyhrál race nějaký? Jo, aha, ty jsi na konci? Jo, no. Do háje. Ne! Co? Mi to začalo zpívat Happy Day a najednou to vybouchlo. Já v tomto vidím jediný problém. No? Já nemám skoro nic. Já nemám nic, vůbec nic, já nemám žádnou zbraň, ani žádný armor, vůbec nic. Jediný co mám, taky tak akorát možná water bucket, který má sharpness level 100. Tak to jsme na tom tak jisto. Ale mě mám to svoje. Tady se slyším, mě tady někdo jede trolloval. Co to je za lucky bloky? Kámo, co to je? No povedzme si, že nič, ale niečo ešte nebolo. Go Go Sugar mi tady začínal spívať. John Cena, super. My si slyším. Kámo, my si tady dve veci smotali dohromady, aby už slyším, v pohode. Kámo, to je tak šílený. Proč? Co musím vrátit? Kámo, já slyším ani hovno. Co se děje? Zastrolovou! Dobrý, no už co? Co jsi říkal? Nevíš, že se musím vrátit na začátek. Já vím proč, zjistíš, uvidíš. Je takhle. No, já půjdu asi přes tebe momentálně. No, tak nepůjdu. Pojď, no. Jak si rychle lahol, tuším. Ale že daj si teleport, já jsem tu. Jo, dám si teleport, bude to rychlejší. Teda, dole. Za tebou. Ne, tak to je... Jo, takhle, jsem. Jo, sorry. No, lidi, jako nevím, jestli budeme dávat nakonec fight, já si myslím, že tohle ty lucky bloky si asi zasloužejí to, že bychom to dali možná bez fightu, no. Já jsem na to celkom připravený. No, dobře, tak jo, tak dáme fight, dáme fight s water bucketem, no. Už jsem se zlekol. Jako, no, ty bys jako chtěl prohrát, já vím, no, ty chceš prohrát prostě. Ano, chcem prohrát, tak preto bychom chtěli ten fight. Přesně tak, tak to má být. No, takže jo, tak dáme teda nakonec teda water bucket fight, fuck. Jo. Lava. Já jsem dostal čestku a v té čestce mám lava bucket a on se jmenuje lava. Lava fuket. Lava fuket, ano. Já vím. Aha.
Batman. Ne. Batman. Ne, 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 ne. Už mi hráme, boha. Ježišmarja, už jste se spojili tři zvuky najednou. To je asi nejhorší, když se ti spojí ty zvuky a prostě ty vůbec jako nevíš, co se děje. To je super, prosím. No ne, prostě pak nic neslyšíš. No, what is love? Baby, don't hurt me. Jej, Danánku. Ne, ne, co se děje? Ne! Simone, jedu za tebou. Nazdar. Pojď, pojď, pojď. Je, díky, co jsi mi to hodil? Ne, to preč, to jsem tam vyhodil, nezbytočně, pojďme výtočně. To si nehaj, kloně si. Lidi, já myslím, že jsme asi tím pádem na konci, že jsme to jaksi jako dodělali. Takže... No. No, asi jako tak, já doufám, jako, že se vám ten race líbil a jdeme se do toho dát, jdeme na pořádný fightík, který si dáme asi tady. A jo, já bych si teda... Proč je ten Grum zase? Já si musím udělat takhle nějaký armor teda, jakože to bych chtěl, já, no. Diamantu mám taky stack, takže pohoda. Souhlasím. Počkej, co? Co tady dělá? Běž do ajzlu! A to je další. No, tak já to udělám jinak, takže peaceful a čau. A dobře, tak já si udělám teďko armor nějaký pořádnej. A bude konečně nějaká ta srandička. Tak, tohle. Mám to. Tak a no, enchantovat to nebudu moc, protože já mám jenom 4 ty enchanty, to je pěkně na prd. A navíc potřebuji ještě lapis, ty jsi ten lapis zgibnul? Nezabude na svůj nápis, který jsi měl na začátku. A teraz tu za tebou priamo. Memes? Ano, tak ten je z lapis bloku. Ah, máš pravdu. Já si pár říkám, hej, když jsi sebral lapis. To rukou nevykopeš. Do killu. Ale že som to ja. A ja mám toto. A som taký veľmi dobrý. Ja mám poop pick. Ktorý to zničí. Tak veľa šťastia. To je dobrá vesička. Ja som vyhral. Nie, nie. A získal som lapis jeden veľkej. Ja som vyhral. Aspoň niečo som získal, takže super. Toto ja si nechám a moje jediná zbraň je táto vesička. Ty okay. Máš gold... Kde jsi to sebral? Kde jsi to sebral? Můžeme jít na to, ne? Doháje. No do... Kde jsi to sebral? Ty jsi to vyenchantoval. No. Já jsem hlazu lidi, to toto má... Nie, toto má sharpness 10. To si děláš sran, to jsi získal z Lucky Blocku? Ano, mám dva. To ne! No, tak dobře, no, tak jdem na to, no. Tak 3, 2, 1 a jdeme do. OK. OK. Pohodička. Myslím, že jsme byli navzájem. V každém případě si myslím, že by to mělo být naopak, protože já jsem tě mal zabít prvý. A já počumím jako, počkej, já... No dobré, tak dobře, uděláme to ještě jednou, jo? Dobrá. Zkusíme to ještě jednou, protože jako, já nevím, mě to přišlo docela divný, že jsme se zabili navzájem, ano, takže... Ano. Jdeme to, tak 3, 2, 1, jdeme na to, pojď mi. Já jsem tě chtěl prostě zaseknout v hlavě. Kámo, ale cože, že prostě, já nevím, tě zabiju prostě na jeden hit jedním ale, prostě ale... podělaným bucketem. Ano, ano, ale proto jsi mě nezabil na ranu. A toto tě něco ubralo? Tento můj, počkej, toto zoberem. Ukáž. Tak já už jsem mám po bucketě, ale toto. Jeden a půl hápka. Ašťavu. Jakože jeden a půl hápka, no, jakože... Aha, dobré, no. Jo, nice, tak jo, no. Tak nevadí. No dobře lidi, já nevím, jako co jiného asi tak nějak k tomu povědět. Jedině, že takhle můžu zabít se ještě jednou, ale v pohodě. Ne, zkus se týmto. Prostě... Máš nějaký jiný? Ha, nic to nerobí. Fuck. Vážně? Ano. OK, no. Hej lidi, já myslím, že toto by krásně stačilo pro tohle video, doufám, že se video líbilo, pokud like, pokud chcete další meme Lucky Blocky, asi je točit znova nebudem, protože nám to přijde asi tak jak trošičku zbytečný, když tam nejsou žádný zbraně, ale určitě musím říct, že pro nás to určitě je takový ten zážitek, jakože prostě ty mýmy a podobně všechno možný, ale jsem celkem zklamaný, že tam nebyly žádný naklosové. To je škoda. Já jsem doufal, že něčom.
Ne, no jako nevím to napodobnit, ale... No jasně, chápu, co máš na mysli. Jenom jsem si teďko napadl, že jestli tady náhodou nejsou nějaký věci, co by se jako do toho přidali. Bohužel novinky tady žádný nejsou, takže to je opravdu jenom o tom, že tam přidali nějaký takovýhle blbosti, že pojmenovali jinak a takhle. No, takže bohužel nevím. No. Co se dá udělat? Nicméně to bude všechno z toho videa. My se vidíme někdy příště u dalších hladkých bloků nebo u něčeho jiného. A zatím. Čus! Bye bye. I ran away.